jsem vlastně šel domů do baráku a před domem stál nějaký Romové, který jsem neznal. Kolik jich bylo? Asi 3. Já jsem vlastně chtěl vejít do vchodových dveří a jeden z nich se mě zeptal, jestli nemám cigaretu. No a já jsem mu řekl, že nemám, tak mi začal prostě nadávat. Potom mě vlastně schodili na zem, začali do mě kopat a potom už dál nevím a pamatuju si to až tady. A bylo to teda v sobotu v noci? Ano, v sobotu. Dobrý den. Kdyby vylítly bojistky, víš, kde je nahodit. Jo. Nejdřív si pohřej tu polívku a ke kuřeti si udělej rejži. Posloucháš mě? Ano. Já bys to jedl studený a s chlebem, jasný? Jo. Tak. Chceš ještě nějaký peníze? Jsem v pohodě. Hele, věřím ti. Chovej se, prosím tě, jako dospělej. A nepřeju si, aby tady někdo byl, když budu pryč. Ano? Jo. Můžu se na tebe spolehnout? Ano. Můžeš mi to slíbit do očí? Slibuju, že tady nikdo nebude. Díky. Já už pak musím. Tak já tě s tím pomůžu, no. Tak dík. Se prostě o tom nechci teď bavit. Počkej. Tak asi nechtěla by to tak znělo, ale prostě tak... Ale tak to musí... Tome! Já zvolám sanitku, jo? Šárku, prosím, fakt nikomu nevolej. To byl strašný průser. Dobrý večer. Dobrý večer. Ne. Váš syn má těžce pohmožděné plíce. A museli jsme mu odebrat levou ledvinu. Nicméně bude v pořádku. Děkuji, pane doktore. A můžu ho vidět? Samozřejmě. Neřekl vám náhodou, jak se to stalo? Mluvil o napadení. Dobrý den. Tohle je pan kapitán, on se tě jenom musí na něco zeptat.
Tomáši, já bych potřeboval vědět, jestli se něco vzpomenete. Potřebovali bychom vědět, v kolik hodin se vám to stalo. Asi v půl jedné ráno. A můžete mi popsat, co si pamatujete, jak se to stalo? Já jsem vlastně šel domů do baráku a před domem stál nějaký Romové, který jsem neznal. Kolik jich bylo? Asi tři. A jeden z nich se mě zeptal, jestli nemám cigaretu. Potom mě vlastně schodili na zem, začali do mě kopat a potom už dál nevím. A pamatuju si to až tady. A bylo to teda v sobotu v noci? Ano, v sobotu. A dokážete si vzpomenout na nějaké detaily, co měli na sobě, jak vypadali? Pamatujete si něco takového? Já vůbec nevím. To byla hrozná tma, bylo tak rychlý, že vůbec si nepamatuju vůbec nic. Můžeme to teda nechat na příště. Naschledanou. Naschle. Ahoj. A co ty? Dobrý. Je to divný teďko. Ještě něco na tebe ptají. Co máma? Byla tady. Přišel za ní. Prostě převedl si mu policajta. Cože? Je to průser. Ptal se na něco? Prostě normálně si ptal, že na všechno. Prostě výslech. Co jsi mu řekl? To jsou mi, co mám je. Mě zmátili cikáně, no. Tohle se provalí. Vím. Kdy přijde máma? Přijde dneska? Jo, dneska ve 4. Musíš jí to říct, prosím tě. Já vím. Pan Brabec z televize, on se tě jen zeptá na to přepadení, ano? Mami, ale já nechci. Ahoj Tomáši, mohl by si nám prosím tě popsat, jak se to vlastně všechno stalo? Já jsem vlastně šel domů. Takhle dopadl 15-letý Tomáš po útoku tří mladíků. Ti ho večer v centru města brutálně napadli a zbyli. Chlapce v nemocnici okamžitě operovali, lékaři mu museli odebrat ledvinu, má nejspíš poškozená játra a také i slezinu. Následky bude mít do konce života. Policisté ty vole, slyšíš to? Mladý kluk, nedá cigáro, přijde o ledvinu.
kofily zasraný. Trojice romských mladíků, která útočila v přesile, se a co se jako ty vole musí ještě stát, až máte konečně semkli a vybrat si cikánika patří. Za jejich brutální útok si zaslouží adekvátní. Nechám se vraždit cikánama. Tohle, že je právě stát. Jak budou bílí dneska pracovat, tak se budou cikáni zítra. To si necháme líbit. My si to máme nechat všechno. Já myslím, že se zkrátka musí něco udělat, protože jestli my teď zůstaneme sedět v koutě, tak se to příště může stát komukoliv jinému. Mám, prosím tě, promiň, já jsem tohoto nechtěl, já jsem se prostě jenom bál, protože... Pusťme to, prosím. Mami. Tomáši. Čau. Čau. Vaši viděli tu reportáž. Záda se mě ptala, jak ti je. Když si zjistí, že vím, jak to bylo, tak mě zabil. Na Facebooku někdo založil skupinu pro tebe, jako na tvoji podporu. Organizoval pochod městem proti cikánům. Víš, co to znamená? Co jenom jako říct, že jsem se splenul, že je to omyl, nebo já... Ne, pravdu jen řekni, že... Tohle může být fakt hrozný průser. Musíš jim to dneska říct. Prosím tě, slib mi to. Nebo jo. Já ti přece nemám co odpouštět. Bože, ty přece za nic nemůžeš, co blbnáš. Tomi. Tomiku, já někoho zavolám. Nebojte se, všechno je v pořádku. Nasadíme mu masku a budeme mu chvíli pomáhat s dýcháním. Tak 2-3 dny. Tomáši, nebudu vás dlouho trápit. Mám tady fotografie a potřeboval bych, jestli někoho poznáte, že byste jenom zvednul ruku. Jednička. Dvojka. Trojka. Čtyřka. Pětka. Šestka. Sedmička. Osmička. Děkujeme, moc děkujeme. Minulej týden dostal jeden kluk přes držku, jen protože nedal někomu cigaretu. Ale ten kluk nemá ledvinu, on jí přišel, že jo, teď leží ve špitále a kouká se na nás, na všechny v televizi. Proto bych chtěl tenhle ten song jemu věnovat, ať se mu daří líp a aby věděl, že jsme všichni s ním. Je to pravda! Takže Tomáši, jsme všichni s tebou a tahle ta pecka, ta je jen pro tebe. Drž se! Díky! Jsme s námi, ve tmy najdem svatý král. Jsme tu s vámi, buďte s námi, spolu dojdem mnohem dál. Jsme tu s vámi.
Samozřejmě jde o vážné téma, ale důrazně bych se bránil z obecňování. Nějaké demonstrace nejsou na pořadu dne. No to je to nejmín, co můžeme pro Tomáše udělat. Rasistické e-maily, ve kterých jsou Romové za útok odsouzení na základě... No jasně, takže já si lepší vzít spravedlnost do svých rukou a jít to rovnou. Ve středu se ukáže, co dokáže demonstrace je svobodný právo každého občana. Už je nás 2000. Něco musím říct.